I'm Alan Wake, a writer, a creator. I know the rules of the game. My specialty is fiction. 3 měsíce po konzolové verzi se dočkali i hráči na PC další kapitoly hororové arkády Alan Wake s podtitulem American Nightmare. Do příběhu jste tentokrát vhozeni bez většího vysvětlování či rekapitulací známých z původního dílu. Prostě se probudíte kdesi v arizonské poušti a prožíváte další noční můru, jak už s názvu napovídá. Děj nové kapitoly Alanova univerza je nyní o něco přímočarejší, ať už jde o hlavního protivníka v podobě Alanova zlého já, přízraku jménem Mr. Scratch, nebo jednoduchých úkolů, které si pro vás vývojáři během zhruba 4hodinové herní doby přichystali. Pokud jste hráli původní díl, budete se zde cítit jako ryba ve vodě. Namátkou sbírání části rukopisů dokreslující pozadí nového příběhu, které ovšem nově odemyká i bonusové zbraně, hlas vypravěče nebo styl boje, spočívající v ozáření protivníka světlem a následnou likvidací v kombinaci s úhybnými manévry. To vše zůstalo téměř beze změny. Nově jsou ale k dispozici ve hře doposud neimplementované zbraně a bohužel i nepřeberné množství nábojů. S tím jdou ruku v ruce i noví nepřátelé, takže se můžete těšit na postupně vzrůstající obtížnost a poměrně tuhé nepřátele. Obtížnost není vzhledem k množství nábojů a rychlejšího dobíjení baterky vůbec vysoká. První polovinu hry doslova proplujete jako nic, ta druhá ale již dokáže lehce potrápit. Došlo i ke změně prostředí, které je rozmístěno pouze mezi 3 menší, ale za to hodně detailní lokality. Ty navíc během vtipné smyčky projdete celkem 3krát. Na obranu bych dodal, že pokaždé trochu odlišně a s jinými nepřáteli, přičemž se pokaždé dozvíte něco nového. Grafika hry je zase o malý stupínek výše než původní díl, a to hlavně díky novému prostředí se spoustou reklamních světel, ve kterých vynikne hra světel a stínů ještě o něco lépe. Jedinou výtkou je snad až moc velký příklon k akci a obtížnosti, související s v podstatě nekonečným přísunem střeliva. Herní doba pohybující se na hranici 4 hodin na DLC víceméně neurazí a lze ji ještě prodloužit režimem arkádové akce. Vnímáte za úkol na několika mapách s roztroušenými zbraněmi přežít stále silnější přívaly nepřátel. Shrnuto a sečteno, nový Alan Wake je nyní akčnější a jednodušší, ale přitom má v sobě stále kus tajemna a spisovatelského umu, podtrženého výtečným dabingem a hudbou.